Viděl jsem je xkrát, vím, co hrajou, takže tam... Teďka vlastně si můžu prozradit. A všichni říkali, vlastně mu kamarádi říkali, že Německo je super. Asi to je hodně divoký. Asi to je hodně divoký. Spousta lidí troskotá na tom, že já, kdybych měl prvních 5 let naší kapely udělat úplně jinak, tak to tak udělám. Kdo umí a tam to prostě jede. Si na tom dáváme záležet. Zkusil jsem ho prosit, za to člověk dneska nic nedá. Tam už jsou nějaký pravidla asi. Strašný motivování. A ona nás tam postupně začala tlačit. Ano. Aby když zahraju, aby lidi věděli, že jsem já. Moje nejlepší vzpomínka z Německa. To byly takový jako louk, já tam bylo bláto. Je to fakt jenom o tom se zeptat. Jako někdo má problém, víte co, s labelem tady v Praze nebo jako že v Čechách. Měli asi od 30 000 fanoušků víc, než jsme měli my v té době. Takže vy se těšíte? My míříme právě ven. To se tam frontmana. Ale byli jsme zavření ve zkušebně a nikam jsme se, nebo báli jsme se. No vidíš, to já jsem si tak otypla. Demokratickou dokonce. Tam ještě jsme to zmínili, ještě nějaký festivaly. Furt máte ty festivaly jako vedle pivovaru, člověče. Zdravíme všechny, my jsme kapela Desperate Mind. Moc rádi bychom vás pozvali na pořad Rock for Life, který běží na TV Čechy. Sledujte ho již brzy. Ciao, The Desperate Mind.